No teraz. Cože? Co za překážkový dráhy. Ty brďo. Kdo to vybíral takovou trasu? Nikdy, kdo tady dlouho nebyl. No, druhý vol, pěčísel, veš, tak nic. Ty mě mám tak malý kolo, ty. Mazec. Tak mače tu sebou. Sranda, viď? A tady to objížděli vrchem. Někdo asi jo. Někdo si našel lepší cestu. Hotovo. Málo. Ty to tady zabrzdíš a... Teď jako nic. Zastavíme a budeme stát. To je tam, tam. Tam by se to dalo vzít. Ale přehodíme. Děláme hop. To děláš ty, to neudělám já. To bych asi nepřeskočil, člověče. Teď tady sednu a zůstanu tady sedět. Když půjdete v oběd. Nevím. Zkusíme. Tam je další strom spadené. Je něco jak to? No, jak jsme jeli tam u nás. No. Jak je to tak na stejno. Přehoď. Ty vole. Nic.
A už to zvládneš. Jo, tady dík. To je moc velký, to bych nepřeskočil. Ale rozhodně bych si o to rozbil hubu. To je těch 300 metrů pěšky. Že by šlus? Tak už to někdo pořezal. No nevím teda. Tak bude, já si tím nemusím vykloupit. Jo, jo, jde to. Suchou nohou. Myslím, že po těch klackách tu bude dvakrát tolik klózat. Ne. Ne? Ten poslední se hébe. To se hébalo všecko. Ty vole, to je dobré, krpál. Si dělá jeho. Jako tam. No dívej, kde jsou. To kloze, mě to ty vole. Další. Soti. Paráda, no hlavně pěkný byly ty stromy přes tu cestu, jo. To jsem říkal, že to někdo si, to si někdo mohl vzít ten motorovku na záda a projet to, a říznal tam metrový pruh, to je hruza, no a toto bude další hruza. To přestali počítat ty stromy. No taky, no ty vole. To teda nevím. 300 metrů. 300 metrů. Co nás je pustíme. Že aby jsme na vás nespadli. No, nevím, co tady nikdy značky, no. Nejsou, ne? No, nejsou. Bude... To ani nevyšlo, takže... Bude klohat, hlavně jako prase. Ty vole. Tam ten Boris před náma nesl kolo na zádu. Jo. Ještě ale. Dobrý, dobrý. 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 No to by spadlo kolo. Ne, dobrý. Ach, co víňa. Na začátek byl kritické. Já si z toho hned na začátku sedl na prdel. A jako to, co je dost těma dětskama, to nemůžu dát. Toto. Já bych teda jako bral úsek tlačení kola, to, co jsme tam šli přes ty šuté, přes ty klacky. Ale toto teda... Teď to budeme si žít dolů, ne? Takové krpál. Já říkám, tady je spousta jiných cest a oni to táhnou tady, já nevím, to nemá s ježděním na kole. Prostě ušetří za značení, tak prostě ti napíše po modré. No dobře, a ubídejí starost, jo. Ale toto jako ty elektrokola vůbec, tahat to. Ženská říkám, to vytáhne vůbec. A s dětskama, když jedou někteří. Tak jako by mě zajímalo, co tady budou dělat. Takže. Nevím.
jsou ztracené. Tady je cesta jako asi. Já se vrátím na tu cestu, nebo to ztratíme. Dřevákama. Tady. Modrá. No ty krávo. Tady. Ten. Tady, tady. Prosím. Já jsem slepej, jak prase. Jde to hlídat každou odbočku. Jo. Mám zapnuto. Máš zapnutý non-stop nebo to? Ne, to takový, spíš na takový ty sjezdy to zapínám. Mě by to vydrželo jenom tak kolem 2 hodin. Já jsem si právě přestil tu malou powerbanku. Vidím, vychytávka. Mám to hozený na časozběr. To se mi nevidí vůbec. Ale to, já vám to naštěstí nevidím. To je lepší nevidět tady kolikrát. A někdo tam jedu, le. No ale nevím, v jakém stavu, že jo. A tak mluví. Takže asi živej. To nemůžu dát starý toto. To ne, borci mají zašlapy. Zašlapy. To ne. To prubnu. Ty fakt jedeš. No tak jako... Tak na mě počkej dole. Na brzdách sice, ale... Já nevím, ne? Co jinýho, no. Au. To radši ne. Ty vole, to je nějaký tunel vykutanej tady, nebo co to jako je? Já nevím ani nic z toho, ale to je. Ty vole, mokrý to je. To kloží jak mudra. No já chvíli počkám, abych nespadl. Jo, to si to směje, že? Já si jdu pozvej, já tak jo. Tak ještě bych mohla začít plakat, kdybych chtěl. No já myslím jako tady, nám ze zadu. Brzdy naplno. Dobrý, už to jede. Ty krávo, tak to jo. Co to jako je? To je extrém. Dobrý, hoda. No, tu má možná, ale tam má určitě ne. Asi z té cesty prostě udělala tady toto. Ale toto je teda, a i tak je to. Padá se, že se to tady prohnalo už lidí hodně. Jo, tady to tady projetí. Pojďte. Teda chytnu nějaké klacek, to bude držka. No. Ty vole, to je to plný vody.
Mazec, mazec, mazec. No ty krávo. Je, kopřivý, fuj. Bych reklamoval. Tam psali 300 metrů. To je další. A tady chcete dělat jako co? Nevím. Tlač. A tam mám tlačit mezi stromy tady, jo? Někam. No do prdele, to vidět, vole. Třeba to vidět. Jaká se značka na stromě? Kde? Nic, to nic. Tam mají nakácení. Tady musíme to tlačit tady doprava. A tam máš dědinu, na vrchu, na kopcu. Za kopcem. No, dle toho terénu bych sladil tadyma. Vůbec kde jsme? Doslova do písme. Tady žádné zatáčky jakože nejsou, jakože už měli tam. Já si myslím tadyma, že celou dobu jako, jakým jdem terénem, tak toto to odpovídá. To. No, jeďte, jeďte. Hop, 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 hop. Yeah. Brzdy dostávají zabrat dneska. V pravidelných intervalech vrzáme. Tak, zdravíme průzkum. No. Ty krávo. Tak to ne. Rezignuju. Já bych se o to a přijel bych na kosíř jinudy. Kde po asfaltě.
nejmenší zlo. Musím jim ale zavazit, on jde. Jo, tak uhnem. Se musí ozvát. Pozor. Já to teda průbnu, no. Tak, dobrá, no. Se necháme zahambit. Tady bude kopeček dolů. Jo, zelená tady. Tady další. Natočím příjezd na Kosíř po 4 hodinách. To je horší. 4 hodiny 12 minut. Ty vole, ale jsme tady. Teď už jdem z kopce dolů a Adie. Musím nevyjít, no. Ale taky ne. Brza, že? Jako, co letos vymysleli za tu trať? No, jako já mám po pěti operacích kolena, ale já se vyřízená. Jako já jsem říkal, já už to jdu po několikátý a i jako te... Objezdíme, ale... Já jsem teda teďka... Já jsem teda teďka dva roky nebo tři roky jsem nebyl, ale... To je masakr. Tady ty jejich výjezdy. Tam strkání do kopca kola v podstatě. No, však jenom. To je masakr. No. Ty vole, jo. Vítězství. Cíp. Padlo kolo, konec. Se blížíme ke konci našeho utrpení. 50 kilometrů. Máš papíř už tady sedí, jo. Vidím Vilenka z Jedu. Jo, tak to je v pohodě. Jo, jo, jo. Dobrý den. Dobrý den. No, tak, pojď. Tak, tak. Jo, on už je takový fantastický. Opatrně tak, za to zašroubujem, ať se ti to nevyluje. A udělám hrazovka. Tak, dobrý. Tak, můžete jít pro výkon. No. Počkej, prosím, traj, si jdeš pro vodu. Dobrý den. Ale to ten intravilan to jako řeší tak poslední, ale kdyby tam bylo něco, tak musíš s ním. Máme to celý natočení. To byla teda trasa. Vyjednáváme si video. Dobře.
To vypípám napřed. Pak vám to pošlu možná. A nebo to dám rovnou bez zvuku. Protože... Bylo tam hodně těch zprostých slov. Hlavně teda jako tam ty tlačenice do těch kopců, to byla hruza teda. To si nepamatuju. Já jsem 3 roky, myslím, nejel, ale toto mě teda dalo zabrat. Jste MTB, jo? MTBčko, no. Tak, děkujem. Naschle.